divadelní pohádku, písničky Maxim Turbulence a Kateřiny Brožové, setkání se známými osobnostmi a mnoho dalšího si mohli děti užít při vánočním setkání s Českou stranou sociálně demokratickou, které proběhlo v Teplickém divadle. Na závěr jsou pro ně připravené pro každé děcko i dárečky k Vánocům a na závěr proběhne autogramiáda, například Jirky Šlégry, Roberta Reichla, Sváťa Habanec, trenér fotbalistů Ústí nad Labem, Alen Babický, profesionální hráč golfu a samozřejmě i předseda naší strany Jiří Paroubek přijede a budou tady další významné osobnosti regionu. Já bych chtěl říct, že jsem rád, že lidi přišli v tomto počasí, sál je plný, dokonce lidi stojí okolo, já odhaduji, že je tady tak minimálně 500 lidí a neskutečně si toho vážím. Podobné společenské akce pořádá Česká strana sociálně demokratická nejen v předvánočním čase na mnoha místech republiky. Sociální demokraté tím prý chtějí vyjádřit svůj blízký vztah k lidem nikoli pouze v předvolebním období. Všem dětem bych popřál, aby prožili hezké Vánoce, aby hlavně dostali hezčí dárky, než dostanou teď od nás. My jim dáme něco, ale to budou maličkosti. Já doufám, že ve všech rodinách budou mít děti krásné dárky.